Ty vole, co to je? Holky? Jo, a ten malý prcek? No. No, jestli to nedáte ty, vole. Tak to si děle, dostanou lichtu, ale jako... Fakt jo? Jako naši, jo? Kolik měli skóre minulý rok? Kolik? Za celý rok? Jako tady ti? No. Kolik? 3-523. Ze všech zápasů. Běž dál, jdu, buď za tou kamerou. Počkej, moment. Kopky. Jo. A pojď! Běžte za nima, nikoho tu nemáte. Hráče, kam jdeš, Tomáši? Tomáši, dopředu jdi víc. Jdu do strany, hraj. Stop, není! Michale, offside! To byl v offsideu, Lukáš! Byl v offsideu. Byl? Jsem tam stál. Jo, nebyl, aha, tak pardon. Tam stál před bránou, ale sám. No, tak nejsi to, jo? Jo, aha. Co máš za číslo? 10. 10. 10, tak pardon. Kolikátá? 2. Hoši! Aha, dobře, tak jo. Pardon, pane, rozhodčí. Tak, sám, zvedni hlavu. Bacha, offside. Lukáši, zvedni tu hlavu. Zvedni tu hlavu. Vystřel. To máš hlavu. No. A pojď, jo. Luky, pracuj s tím balónem! Pojď. Od sebe! Proč jdete dva z balón? Podívej se! Zvedni hlavu! Hraj! Michale, faul je. Faul to byl. Faul. Ne,
mají faul, ty vole, tady. Hráče máte, hráče, Lukáši. Sám. Dostání to rok. Hej, hej! Hej! Libor, bez faulu, bez faulu! Udraj! Pojď, pojď! Tak, tak, pomož si! Tak, hej, Libor, zabij! Do boji, kdo se bojí? Ať pro sebe, pro sebe! Tak se dopadá na jednu půlku, vidím. Sedmička, Michale. Kolikátá? Sedmá. Jsi osmá. Pojď, hrajeme! Už tam ten rukos běží, ale to nenahraje. Má dobrý vodko. Ážeš! Au! Bylo přete vše. Aha, tak hraj, tak to vím. Tak si to vem, Peťo. Tomáši, napěšte hrát. Do strany, daj si balónem, nezbavuj se ho! Lukáš! Dovol si! Lukáš! Tak! Míro, zůstaneš tam, všichni dolů! Všichni dolů! Míro, kde jsi? Míro, kde jsi? Míro, kde hej! Hráče, ale... Podáši, hej! Pojďte sem, hoši, pojďte sem. Pojďte sem. Pojďte! Tak, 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 tak. Obrana! Pojďte se. Kasi, dopředu běž. Kam lezeš? Aťo, pojď! Hey!
Dobře, Oliver! Hezký to bylo. Hej, hej, Tome! Hej! A na bránu! Od našeho. Co? Od našeho Toma. Od ní? Vole, hra, to je mělo být 8-0. Nebudeme tam chodit, tam musí být na to domů. Toč. Já to nevím. Stojíte v červenou! Míro, běž tě kopnout. Míro, pojď sem, dej ho tam. Červenou! Míro! Olí, pořádou! Hopři se, Olí! To je krásné, Olí. Dobře, a hráče! Tomáši, kasi, kam běžíš? A hraj, Míro, do strany, pojď. Peťa hraje, Peťa, ne, běž mu do strany, klidu. Tak, výborně, pojď. A sám, Tome, sám. A na bránu. Dobře. Hraj, hraj. Jeden jenom. Tak. Na ty si tam sama. Budáš se stavit dále. Míro, tohle je lajna, tohle. Hraj, pojď zpátky. Hraj. Dobře. Olí, před bránu. Běž tady. Je tam. Míro, Honza zůstane, všichni dolů, Honza zůstane. Pojďte dolů. Kolika ta je? 14. Kudá, mohl si dát gol, nic se neděje. Dobrý je to. Jeden. A jen dál. Pojď, napadáme. Hej. Bez foulu. Hej. Zvedni hlavu. Tak, hej. Zvykli. Hráče. Peťo, nebuď tam. Tady pojď na půl. Tak, můžeš být na půl. Ukáži, koho máš. Hej! Ježišu Maria! Ano, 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 ano,
Hráče, hráče! Pojď, hraj! Čistě, čistě, bez faulu. Máme. Pojď, pojď, hele. Podívej se, podívej se. Znova. Znova to vem. Házej. Dopředu. Mateš, stíhat. Hraj, Mateš. Sám. Pojď, ale pojď. Honzo, roztáhni mu to. Roztáhněte to. Roztáhni to, tak. Klidu, podívej, střední levu. Podívej se. Mateš, jseš do offside. Přestane hrát. Koně. Pojď, pojď sem, až sem. Tak, klidně hraj, myslím tě, tak ještě můžeš hrát, když tak. Pomož jim, když jim pomoct. Ještě běž. Pojď, proti. Hráče, opět hráče. Děti, hráče. Máš to za sebou, Honzo. Honzo, souboj. Co děláš? Tomáši! Prásky? Mateš! Jo, běž tam. Běž si dá gola, běž tam, to se stihneš vrátit, běž tam. Klid! Tomáši! Klid! Uklidni se, jo? Peťo, kolik gáta? Dostali bod za 30. Kolik to je? Hraj furt! Taky začínají, víš co, jako, prostě to je jako... Pojď! Podívej se. Neboj se hrát. Vyjeď. Víš to, jsou jako úplně. Vyjeď! Furt, tlač to! Ty holky se snažej. No, podívej se, no. Nenahraje to tam. Koukaj. Sám! Hej! Může takhle odletět bálu. Hej, neboj se! Já se kolem toho kruzi z toho bálu. To je drbání, ty vole, to jsem k nějaký roboty musel být. Stavej! Roztáhni to! Pojď za ně, až tady přijde. Pojď, zahraj si ho, Hraj! Souboj! Hraj, Honzo! Hraj! Souboj! Tak! Hraj, ale! Dobrá! Do balónu! A zrychli! A pojď! To nebude. To nebude pozemný. A tu devíš, co jsem měl hrát. Hej! Dej se to hlavně. Hej, mějte se trošku
Hraj! Hraj, Honzo! Offside. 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 Ty hrajou, to je strašný. Jsou proci. Mě sám před bránou a třikrát to překopnu. Hraj, Honzo, hraj, souboj! Zaber! Teď! Zaber to! Zaber! Jim to nepůjde. A hraj! Zvykli, do druhý, na druhou! Na druhou! Pojď! To bylo to snad není možný, tohle to. To si dělá. Ukaši! Co děláš tam? Pojďte dolů! 21. Pojďte! Matej, dozadu. Dozadu. No ale ne přímo do brankaře, který stojí proti němu. Pojďte sem. Když toho děláte srandičky, ale je to zoufalý, ale. Pojďte sem. Zoufalý. Pojďte sem, pojďte sem, pojďte sem. Halo, pojďte sem. Nikdo na vás nejde. Uklid to, proč dáváš ránu? Proč dáváš ránu? Proč neuvíš? Ten gol bude platit stejně, jako když dáš platí jako piči, nebo jenom to samý. Hoši, jste to chtěl dělat ten. Martine, zvedni hlavu a nahrávej! Dělejte to na konu. Nesoluj! Stalo, samozřejmě, ale chci, abych se to... Jiro, sám. Jiro! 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 To není dobrý. Peťo, v klidu, sám, sám. Jiro! Podívej se, podívej se. Odsem! Jiro, Jiro, Jiro! Jiro, Jiro, Jiro! Jiro, Jiro, Jiro! Hraj, hraj! Pojď tam, pojď tam, souboj! Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, jo, aha, jo, to se hrál dlouho, poté. No, hrál si předtím. Ale kam jdeš? Máte vodu, máte vodu. Ale to by trošku zmusel, kdyby to trošku hrál. To je hrozný, oni si myslí. Hej! To musí si tam. Hej! Kumel, no. Od sebe, od sebe! Tome! Tak, do strany, do strany! Ty vole, a bumhle. Ty vole. A kdyby to dal no, vedle, tam byl úplně sám. A pojď! Hej, hej! Oka si hlavíc. Si udělal. A zase hráče! Když mi měl bav, měl dáš ránu, že bys ho zabil. No, vole, ale to je hrozný. Máš střelu, ty vole. Zabil! Lukáši, zabil! Máte se až vzadu! Hraj, hraj, Martine, hraj! Tak! A dí! Zabránu, klidu! A bůj, ty vole! To sad mě nemůžu. Jo! Ale proč to nedáme? Poprvé, proč to kopne do břehany přímo? Kdyby to nás platí, co? 24. Hej, pojď, pojď, Tomáš. Jo, tak já. Prosím, vítejte. Sám, sám, Maté, sám, tak udat, tak, roztáhni to, víc si, víc si, máš čas, víc si, a teď, tempo Praha, hej, jo, tempo, vyhrávám 8-2, sám seš Tomáši, hej, sám, hej, hej, zrychlí, ty vole, to je škoda, žádný kolik to je.
Míro, vypadni. Běžte na druhou. Běžte se na píku, jete tam za to. Tady nemáte co dělat. Hráče, hráče! Každý má hráče, Tome! Hráče! Peťo, Peťo, zůstaň u něj! Dobře, Oli, hraj! Já právě po to. Říkám, ať ne. Hej, hej! Před bránu! Proč to nejdeš? Samý solička. Neber mi ten chleba, Dano. Dělej, zaber! Zaber, Mati! Tak, a hraj, hraj! Ta pětka? Hraj, hraj, Peťo! Hraj! Do strany! Mati, pojď mu! Peťo, hraj! Podívej se! Hraj! Dostej! Sám, dej! A dí! Proč střílí ale? Střídáme! Všichni dolů! Všichni dolů! David zůstane, dvě minuty. Jo, 28. byla. Všichni jdete... Dozadu, pojď. Hraj. Pojď, Oli. Dělej, pokud je. Tam osm. Pojď dolů. Pojď dolů. Pojď dolů. On to kam jde? Domčejtě. On taky ne. Tak hraj, jdi domčejtě. Pojď, Libole. Zekli! Zekli! Zabránu! Zabránu! Si to hodil. Sám běhu. Tak, neběhej. Tak, věď si, dokáže na tebe nikdo nejde. A koukej, jo? Věď si, dostáněte mu to! Petře, dej to! Už seš... Rozdej ten balón! Dalej! Nedá to tebe, to mi malé. Sám, kvědu. Hraj, podívej, Míra, Dua! Zvykli to! Bude to lítat ten balón! Zvykli to! OK, jo? Ale můžeš to být nemohl být. A pojď! Libore! Ty vole. Bude konec. Ne, ty máš svůj zápas. Já jsem tě vzal jenom... Hej! Pěkný, ty vole. On to vykopal. Hej! Dovol si! Libo, pojď taky zapojit, ale! Jde gola, ne. Dobře,
A pojď, Tome! Ty vole, zastav si to a bum, ty vole, máš střelu, ty vole. On nahraje, ale vůbec nehrává. Tam, Kudu, jaj! Pošli to tam. Peťo, já nechci, abyste si každej dali góla! Já chci, abyste hráli! Tak nestílej z 20 metrů, nebo 15. Marťas, dopředu trochu. Marťas, jdi dopředu. Všichni zvládla. A ty, tvoje prava, tvoje prava. Ty. Už je to ne?